FOSFA, generální partner českého olympijského týmu a sponzor pořadu. Já jsem vyrůstal, když bylo to Nagano, pak ten zlatý hat-trick. A vždycky jsem si myslel, že prostě jakmile se dostanu do repre, tak mám zlatou medaili jasnou. A pak jak jsem byl starší, tak jsem pochopil, že to takhle není. Když není medaile, tak je to zklamání z mé strany. V Bostonu jsem byl 15 let a je to prostě můj takový americký domov, dá se říct, bo jsem tam díl než kdekoliv jinde v České republice. Ta věrnost prostě pro mě, to vždycky prostě byl Boston nebo tam nebyla žádná jiná varianta, když jsem podepisoval nějaký ty kontrakty během mé kariéry v Bostonu. Já jsem strašně moc rád, že mi tu šanci dali a já doufám, že s mýma výkonama byli spokojení. Nejlepší věc hrát NHL je určitě ty stadiony. A každý stadion je víceméně hodně podobný, vleze to mezi 15 až 20 tisíci. A pak tam jsou ty další věci, prostě ten profesionalismus je úplně na někde jiné úrovně. Ať se týče už těch kabin, toho zázemí, nebo na každý zápas lítat letadlem, nebo ty hotely. Ta rozmazlenost, se dá říct, tam funguje, ale je to super. Takový nepopsatelný pocit dá ten golf, ten NHL, hlavně na domácím ledě, když tam je těch 18 000 lidí. V NHL začátky moje zrovna nebyly nejlepší. A hned můj první zápas, tu první sezonu jsme mě brali nahoru, ať jdu, tak jsem odehrál první zápas, ale bohužel dostal jsem otřes mozku hned a myslel jsem si, že už je to konec pro mě v NHL, ale pak jak jsem se dostal, tak mě dali ještě šanci párkrát tu samou sezónu. Se mě vytáhli z farmy a to už bylo lepší. Hra, jak trénuješ, to nevím, kdo mi to teďka řekl, nebo jsem to slyšel už hodně dávno a má to prostě něco do sebe. A když půjdu na trénink a jen to tam tak odezdím, tak pak nejsem připravený na ty situace, že jo. A trénink od toho, aby se to natrénovalo a natrénovalo se tak, jak se to hraje. A když jdeš prostě do toho tréninku naplno, ale samozřejmě s respektem, že se tam nedá jezdit ta hlava nehlava a sestřelit spoluhráče, ale když si to natrénuješ tak, jak to prostě má být v zápase, tak pak je to trošičku jednodušší. Snažím se dělat prostě tu mou práci taky, protože nikdo nejenom u nás v kabině, ale tak si myslím, že to funguje všude i v NHL, nikdo nechce být ten slabý článek, jak prostě vidí, že ten kluk vedle něj prostě maká, tak to prostě donutí toho člověka prostě makat taky, protože nikdo nechce být prostě ten hráč, který prostě prohrává zápasy. Pro mě hokej znamená zábava. A samozřejmě strašně mě baví být na ledě, hrát zápasy, hrát pro fanoušky. Ale asi si myslím, co nejlepší na tom hokeji je to kamarádství v té kabině, ať už v Bostonu nebo tady v Olomouci. Prostě ta sranda, že jsi prostě s klukama, kteří hrajou hokej od malička, okolo 5 let, takže i když je třeba neznáš ty kluky a přijdeš mezi ně, tak víš, čím si oni prošli, oni víš, čím si prošel ty. A ta parta prostě v tom hokeji, to je jeden z důvodů, proč asi ten hokej hraju, protože takhle máš to kamarádství na celý život. Tak reprezentace pro mě jako za mladá bylo číslo jedna. Ale vždycky, že jo, já jsem vyrůstal, když bylo to Nagano, pak ten zlatý hat-trick. A to jsem koukal u televize a to byl takový ten můj
zlomový ten okamžik, kdy jsem prostě chtěl být hokejista a hlavně na sebe dát ten repre dnes. No. A vždycky jsem si myslel, jak tady prostě po těch zlatých hat-tricků, že prostě jakmile se dostanu do repre, tak mám zlatou medaili jasnou. A pak jak jsem byl starší, tak jsem pochopil, že to takhle není. Ale tehda to tak bylo. Tehda jsme vyhrávali všechno. No. Reprezentovat svou zemi na nějaké mistrovství nebo na nějaké akci je jedna věc, ale být prostě pod těma pěti kruhama a je zase ten level trošičku výš. A je mi jedno, jestli tam pojedou hráči z NHL nebo ne. A já už jsem na pár olympiádech byl a pokaždé bez medaile, pokaždé čtvrtfinále, takže když není medaile, tak je to zklamání z mé strany. FOSFA, generální partner Českého olympijského týmu a sponzor pořadu.